Tohle není testament, napsaný na pergamen. Jeho cesty mám vyrytý srdci jako charakter, ale občas mě převálci můj temperament, ale stále hoří ve mně ten sen jako pochodeň. Můj život, tvůj život je ekvivalent. Nikdo není vyšší než ten druhej, na to zapomeň. Na život nemám patent, ale vím, že Bůh mi dal do života talent mlít pantem, spojovat slova. Spojovat slova, jak je zrovna třeba. Znova se to musí rýmovat, zrámovat těch citů náloží, která tě položí na lopatky, jak je potřeba. Chci předávat ten to, co nejvíc dob. Chci předávat ten tu největší nálož. Wow. A je mi jasný, že po týhle větě vyklube si asi milion. Všechno vím líp, než všichni pseudo odborníků. Nenechám se tím odradit, ale dám další šupu přesně mezi oči, protože tak mě to baví. Nehas to, co tě nepálí. A co tě pálí, strž do vody, je to tak jednoduchý. Ale občas mají lidi potřebu hledat problémy tam, kde nejsou. Třeba u druhých, a potom nemají čas řešit, vlastně to jako u blbejch. Víš, jedna moudrá kniha říká, že nejdřív bys měl trám vytáhnout ze svého oka, a pak zavřít krám třískou svýho suka. Takže přestaň řešit lidi kolem sebe, zamysli se nad tím, co všich rychle utíkej a seber to. A potom uvidíš, že není to o tom hejtovat na všechny, kteří se snaží, ale snažit se s nima zlato. I když se nedaří, v tom je ta psina, cena za to bude vyšší, než si myslíš. Já na to přicházím každý den, na to nejsem ve finiši. Jsem na startu, ale vím, že jednou to doběhnu. Doběhnu ten dobrý běh a nastanou ty ovace. A já začnu vychutnávat to zasloužený ovoce. A popravdě bez těch překážek kolem by nechutnalo ani zdaleka sladce. Tomu věřím, někde v srdci to vím a tuším, že se mám na co těšit. Věř mi, vážně si nepomůžeš, když budeš druhý stále řešit. Nemá smysl chodit kolem horký kaše, raději rovnou k věci. Věř mi, upletej si z ostudy kabát, když budeš druhý stále řešit. Věř mi, říkaj pokora, mi vždycky trochu chyběla, ale někdy musíš zahodit trochu pokory, když chceš si vydělat. Oni přijdou, budou tě hejtovat, moc vážně tě brát, nepochopí, že to byla satira, ale ty se nesmíš udolat, nesmíš se dát, protože oni ti nedokážou blížit. Jejich slova do tebe buší jako kapky do kenízké. Kapky ti nic neudělaj, to oni dostanou na prdel. Nikoho nezajímá tvůj šitý příběh, kdo by se chtěl zajímat o to, že jsi zažíval výsměch. A nikdo nechce slyšet, když dosáhneš na svůj úspěch, tak mi řekni, co ty lidi vlastně chtějí. Snažit se jim zalíbit si, to rovnou můžeš hodit. Nikoho nezajímá, že jsi na dně. Všichni okolo tebe se přece taky cítí špatně. Chtějí vědět, jak se dostat na vrchol. Nejsem na vrcholu, ale nejsem na dně. Odrazil jsem se a jedno budu top a je mi jedno, jestli mě budu brát vážně. Jo. Ale zatím jsem tak někde mezi, jsem na pomezí a vězím někde mezi těmi všemi nabídkami, kam se vydat, kam se nevydat, a jestli stagnovat a nebo skandovat, jestli vydělávat a nebo důvěřovat, důvěřovat ve svý skilly, že tě nezradili a že ti správnou cestu ukázali, důvěřovat ten fakt, že pokud tě něco baví a bude tě to celý život naplňovat, tak budeš mít happy život a lové přijdou sami i na to pivo. Peace. Oh.